See you bye, alligator! Počkej, see you bye! Naschledanou, mějte hezký den, a to už jsme řešili. Bye bye, have a nice day! Uvidíme se později, see you later! Můžeš říct, kdybys chtěl být frajer, ale je to takový trošku trapný. Uvidíme se později, alligatore. See you bye, alligator! Počkej, see you bye! See you later, alligator! A to se najrýmuje. To se rýmuje. Teď to máme těžší, máme to v té třetí osobě, takže jak bude ta věta, jak se má váš syn? Jak se má váš syn? How is your son? Yes, I'm happy now!